A přišel čas na prvního mluvčího, takže poprosím Miroslava Nováka, Dostal na začátku nějakou otázku, takže já vás tady vítám, dobrý den. A k těm otázkám. Podobně jako zaznělo v případě pana Holého, vnímáte nějak větší složitosti, co se týče vzdělávání právě ste, spojený s tématem o, klimat, o vzdělávání o, klima, o klimatu? Ano, dobrý den. Vnímám to jako velmi složité téma ve smyslu komplexní, což si myslím, že je vlastně výhoda, že to téma je neuvěřitelně komplexní a asi ještě se o tom zmíním potom v tom příspěvku. Takže asi takhle. Skvělý. Nevím, jestli to bude otázka přímo na vás, ale vnímáte už nyní nějaké dopady ve své lektorské činnosti k tématu já momentálně nejsem lektor, jsem teda na ministerstvu životního prostředí, kde mám na starosti ekologickou výchovu, ne jako lektor, ale lektora jsem dělal v minulosti, prošel jsem nějakou prací v ekocentrech a v té době, vlastně, když já jsem dělal lektora, tak to téma nebylo tak silné, nerezonovalo, takže já s ním nemám zkušenosti ve své lektorské činnosti, ale teďka můžu říct, že jsem takovým, já nevím, a tomu říkám producentem ekologické výchovy, že se snažím nastavovat nějak to prostředí, aby byly finance, aby to bylo dostatečně motivační, aby se v tom lidi cítili dobře, ty, co to dělají. A mám pocit, že v téhle oblasti vidím tady posun, že i ta aktivita z mé strany, která byla ve prospěch klimatického vzdělávání, tak nějakým způsobem ovlivnila ten terén. Perfektní, děkuji. A poslední otázka. Máte vy sám nějaký klimatický závazek? Určitě mám ji hodně, ale, ale řeknu tady třeba jenom jeden. Naším cílem naší rodiny je určitě i nízkou emisnost v mobilitě, takže jsme doopravdy se zbavili auta, přešli jsme na sdílenou car sharing, vlastně sdílíme auto s jinými a přestali jsme létat co ještě dál? No, míříme k tomu, aby jsme hodně se pohybovali. Samozřejmě vlakem, pěšky, na kole. Mým snem teďka v nejbližším je pořídit si kargokolo, ale až, až ho budu doopravy potřebovat, zatím ho nepotřebuji. Já vám velice děkuji za odpovědi a předávám vám slovo. Pan Miroslav Novák z Ministerstva životního prostředí. Tak děkuji. Já... S, tedy taky zdravím všechny, kdo se díváte. S Smyslem toho mého příspěvku je vlastně vás ujistit, že Ministerstvo životního prostředí bere téma vzdělávání, klimatického vzdělávání vážně. A to by vlastně bylo všechno, bylo by to takhle hodně rychlé, takže já jsem se nakonec rozhodl ještě, protože mám ještě dalších asi sedm minut, tak se maličko zamyslet nad tím tématem. Možná si říkáte, kde se to vzalo, proč to teďka se o tom tolik bavíme, proč je najednou vzdělávání o klimatu, klimatické vzdělávání předmětem workshopů, konferencí a tak dále. Tak já jsem nad tím Uvažoval uh, trošičku historicky, tak mi dovolte takový malý historický exkurs. Uh, v rámci ekologické výchovy, jak jsem řekl, už jsem dělal dřív uh, i v ekocentrech a tak, tak nějakým způsobem vzdělávání o klimatu, o globálním oteplování vždycky nějak bylo, už i před 20 lety. Uh, bylo to jedna z témat, na které se uh, ekologická výchova zaměřovala. Bylo to samozřejmě součástí globálního rozvojového vzdělávání, později vzdělávání pro udržitelný rozvoj. Dokonce, když se podíváte do rámcových vzdělávacích programů, například pro základní školy nebo pro gymnaziální studium, tak to tam objevíte. Je tam slovo klimatická změna napsané a když se podíváte detailně, tak poměříte třeba. Jak moc je tam o něm toho napsáno, tak zjistíte, že to není moc. Že tam se to skrývá opravdu jako mezi globálními problémy v nějaké možná i závorce nějakého širšího tématu. Ty rámcové vzdělávací programy se psaly v roce 2004, možná 2005. Tak něco nám to napovídá o tom, že v té době jsme si to sice uvědomovali, ale rozhodně to nebyla priorita. A proto to lze asi tak schrnout, že historicky novinka to není. Klimatickým vzděláváním už se obor jako výchovy zabýval, ale ruku na srdce nebyla to, nebyla to prostě priorita a ta priorita, tou prioritou se to stává až poslední dobou. Myslím si, že takovým aha, aspoň pro mě, obdobím, obdobím kdy jsme si i v tom oboru uvědomili, že je něco špatně a že bychom to měli výrazně změnit a posílit, tak to byly, to byly roky 2018, možná 2019, možná lehce před, kdy pozoruji obrát doopravdy u ekovýchovníků a jaký tom, jaké byly ty hlavní vlivy. Já si myslím, že to určitě byla zpráva IPCC z roku 2018 která trošičku asi reagovala i na pařížskou dohodu z roku 2015. Už v té době k nám doznívalo, že ty cíle, které se v té pařížské dohodě, zavázaly se k nim státy, takže vlastně nebudou platit. Jak víte, tak v té době už Amerika oznámila, že vlastně od pařížské dohody odchází to se všechno tak nějak nakupilo a uh, ta IPCC zpráva ukázala, že vůbec nebude jednoduché se dobrat k těm cílům, uh, to znamená k, k jednomu a půl stupně uh, uh, oteplení, globálního oteplení. Uh, takže to byl poměrně šok. Uh, na druhá věc, která v té době se, jsme mohli pozorovat už i tady v České republice, tak uh, to byla klimatická změna vlastně v přímém přenosu. Uh, ty roky začaly být velmi suché a viděli jsme to všichni, viděli jsme to na našich zahradách, viděli jsme to v přírodě a bylo to vlastně taky strašně silný moment pro to, aby jsme si to, to, téma uvědomili, nejenom jako, že existuje klimatická změna, ale i my jako výchovníci, že je potřeba se o ní bavit ve vzdělávání. No a samozřejmě studentské aktivity v roce 2019, obrovský impuls i pro oblast vzdělávání. Studenti mimo jiné nebo říkali, proč se vlastně máme vzdělávat, když ta společnost se vyvíjí takovým způsobem, že spěje k nějakému kolapsu vlastně planetárnímu. Takže obrovský zase impuls pro všechny, kteří se zabývají vzděláváním a nejenom. No a já nevím, určitě i David Antemborou a jeho aktivity, jeho vlastně taky posun, kdy se začíná klimatem víc zabývat ve svých filmech, to mělo všechno obrovský vliv a sešlo se to v tu dobu, v tom roce 2018-2019. Pro mě to bylo opravdu období aha, uvědomil jsem si, že jsme někde zaspali a pomohlo mi to i v nějakém vztahu k udržitelnému rozvoji, kterým se zabývám strašně dlouho, i jsem ho studoval a měl jsem pocit, že se to pomaličku jako vyprazňuje ten pojem a na jednu stranu vyprazňuje, na druhou stranu, že si pod udržitelným rozvojem představujeme skoro úplně všechno, každý trochu něco jiného. A mně došlo vlastně, že ten udržitelný rozvoj v tuto chvíli je, je udržitelné klima. Udržitelnost klimatu a udržitelnost biosféry. A to mi strašně pomohlo, byl to takový jako to zmotnění, to udržitelný rozvoje, najednou jsem si mi to dalo nějaký cíl zase do budoucnosti a druhou věc, kterou jsem si uvědomil, tak byla ty budoucí generace, o kterých se v rámci udržitelného rozvoje mluví a mně to vždycky přišlo takový budoucí generace, to je až za těch 50 let, 100 let a proto jsem k tomu neměl nějakou, nějaký emocionální vztah a tady jsem si uvědomil, že ty budoucí generace jsme vlastně my. My a naše děti. Moje dcera se vlastně podílela na těch studentských aktivitách a to byl možná pro mě ten moment, kdy mi došlo, že do jsme to my a jsou to naši děti, ty budoucí generace. No, podobně si myslím, že to vnímalo spousta jako výchovníků v té době. Začali jsme se o tom tématu bavit, začali jsme si říkat, pojďme s tím něco udělat to přeci takhle nemůže jít dál, a pojďme se bavit o metodikách, o tom, jak vlastně o tom tématu učit. Vykrystalizovalo to v mém případě k tomu, že jsme zorganizovali pracovní skupinu pro klimatické vzdělávání, kterou poté koordinoval Petr Daniš, který bude mluvit po mně, a cílem té pracovní skupiny bylo to téma prodiskutovat, pořádně říci, kde jsme, co to téma vlastně všechno znamená, čeho se dotýká a vydat k tomu jakési, jakýsi materiál základní, takové kompendium, které vlastně na tyto otázky bude odpovídat. A to se povedlo, ten materiál tady dneska bude i představen právě Petrem Danišem, ta publikace se jmenuje Klima se mění a co my. A Ministerstvo životního prostředí ji teďka nejenom ministerstvo ji distribuuje a chce s ní vlastně pomocí této publikace ovlivnit ten terén. Tak a teď se dostávám k tomu, teda, co MŽP v oblasti klimatického vzdělávání všechno dělá. A je to jednak tedy ta publikace. Určitě chceme se bavit o tom, jak změnit vzdělávací systém. Chceme se bavit s ministerstvem školství, se všemi lidmi, kteří nějakým způsobem do vzdělávacího systému zasahují. A v té publikaci je o tom i zmínka, jsou tam doporučení, jak se má změnit ten vzdělávací systém, aby byl vstřícný vůči klimatickému vzdělávání. Určitě chceme jako Ministerstvo životního prostředí dál podporovat i weby, které tady taky dneska budou zmíněny, a všechny možné metodiky, materiály. Ten web, který zmíním, je učím o klimatu. Tam si myslím, že to bude takový portál, kde se bude do budoucna všechno potkávat, co se tohoto tématu týká. No a pak k nějakým financím. Jako ministerstvo životního prostředí máme možnosti, samozřejmě nějakých dotací. V tuto chvíli se rýsuje program z Národního, progr z Národního plánu obnovy, který by měl jít hodně právě na podporu klimatického vzdělávání. A první výzvy by měly jít už v koncem roku, nebo koncem roku 2022. Mělo by to trvat až do roku 2025 a je tam zhruba 150 milionů korun na oblast klimatického vzdělávání, vzdělávání o obnovitelných zdrojích energie, úsporách energie a všemi možnými kontexty, které vás k tomu napadají. Takže to je jedna věc, to jsou nějaká podpora vzdělávání samotného, ale chceme podpořit i zázemí. Zázemí pro klimatické vzdělávání u škol a školek například se připravuje výzva na klimatické zahrady, ta by měla být v třetím kvartálu. Už roku 2022 tam by mělo být 100 milionů korun na to, aby školy a školky si mohly zkusit vyrobit svoje ve svém zázemí u škol klimatické zahrady. Takže si myslím, že o to bude určitě velký zájem a chceme to hodně komunikovat. No a poslední věc, kterou bych rád zmínil, je, že v rámci operačního programu životní prostředí, který se právě finalizuje, budeme mít takovou malou sekci a ta se bude věnovat modernizaci zázemí pro klimatické vzdělávání u vzdělávacích institucích, v tomto případě ne škol, ale ekocenter a nějakých dalších vzdělávacích organizací. Takže tam se připravují taky, připravují se první výzvy pro konec roku 2022, začátek roku 2023. No a zároveň operační program Životní prostředí podporuje nebo míří do podpory veřejných institucí a čili i škol a chceme připravit jakousi metodiku a podpořit školy v tom, aby ten program doopravdy využili a snažili se školy dekarbonizovat, takže to je další taková velká oblast, na kterou míříme. No závěrem už jenom shrnu cíle mého, mého příspěvku. Chtěl jsem vám vlastně ukázat, že doopravdy si to uvědomujeme. Myslím si, že je to mimořádně důležité téma, protože se týká nás, našich dětí a je potřeba si uvědomit, že v klimatickém vzdělávání jsme trochu zaspali, ale nejenom my, to není jenom v České republice, to je určitě v celém světě. Jo? Jako nikde nejsou nějak moc napřed, všichni si to uvědomili takhle pozdě a všichni teďka to berou jako důležité téma musíme to nějakým způsobem dohnat. A zároveň si říkám, že by jsme to neměli brát jako ostudu, ale vzít to jako příležitost. Příležitost pro komplexní projektovou výchovu, zkusit se na vzdělávání podívat znova, zkusit i využít vlastně klimatického toho problému, té klimatické změny k tomu, aby jsme ji nějakým způsobem reformovali, to vzdělávání, a třeba prosadili věci, které promýšlíme už delší dobu a nedaří se nám to, tak by se teďka i díky té klimatické změně mohly do toho vzdělávání dostat. Je to obrovská příležitost. Třetí věc, asi nečekejme na nic, začněme hned. Nemá smysl čekat, až budou rámcové vzdělávací programy. Praveny, nebo až se do nich zakomponuje v rámci revizí klimatické vzdělávání, to sice na tom chceme pracovat, ale může to nějaký pátek trvat. Já si myslím, že ale můžeme začít už samozřejmě dneska a využít bohatý zkušenosti, které máme z průřezových témat, nejenom ekologického vzdělávání v rámci průřezových témat, ale i dalších. A můžeme samozřejmě využít zkušenosti EVO, globálního rozvojové vzdělávání. Na to se dá úplně skvěle navázat. Poslední věc, chtěl jsem vás tedy ujistit, že Ministerstvo životního prostředí to téma bere velmi vážně a je to pro nás v tuhle chvíli priorita, nejmíň asi na následující dekádu a pak už se modlím, aby to třeba priorita nebyla, aby se nám během té dekády podařilo zareagovat jak ve společnosti, tak ve vzdělávání na to téma, aby už jsme ho nemuseli tolik řešit potom. Děkuji za pozornost.